tady Marťas a Adri. Jo, já už jsem doma, lidi. Jo, a Já dneska, se tady dívám. jo, takže dneska jsme tady zase v Brookhavenu. Je to ale třetí díl, bude jich mnohem víc. Jak jsem mohla vidět, tak jste dali hodně odběrů a hodně lajků na tohle video, takže Já se dívám na telefon, teda na televizi se dívám na tvoje videa. jo. Tačko. A Adri, tentokrát lidi tady s náma nebude Strejda, Paťa, protože on dneska nemůže moc, ale já tady můžu, takže jdeme na to. Já a Adri lidičky, tak Adri bude mít zítra, bude mít narozeniny. Dneska je 9 a 3/4, skoro 10 je, takže lidičky jdeme na to a já jí pak chci koupit její vlastní auto, jí chci koupit. Takže doufám, že ho bude mít, já jí ho koupím a ona už ho bude mít na pořád. Takže vlastně ona nemá auto, ona jezdí se mnou. Adri, kde seš? A doma se dívám na telku, odemčí si klidně. Jo, já nevím, kde bydlíme. Vlastně teďka. OK, teď už tě zase musím najít. Tak. Jo, to je Tak máš mě na mapě, ne, family? Jo, já tě vidím. No. Adri, přijel jsem autem už. Zase máme to pohřebnicky. Tak, jdu. To je jedno, YouTuberem. Ahoj, Adri. Jsi nějaká malá, ne? To neseš ty, To nejsou já, jsem doma. Ty nějaká, nevím, autička. To jsem já. Čau, tati. Čau, ty jsi velká už, ty jsi vyrostla za ty roky, co tady spolu bydlíme. OK, tady se Adri dívá na nějaké pohádky, na mě a já budu chillovat, lidičky, jdem chillovat. OG. Káž tady. Tak pořádně to zapneme, makáme na tom, jedem. Kamo, dělej, co to je, jako... můžem. Ale lidičky, já bych ji chtěl Adri, potichu musím já bych chtěl Adri koupit prostě barák její. Ne, barák ne, auto. Tak třeba se mně to podaří, koupím ji auto její vlastní. Pak bych ji chtěl koupit nový počítač. Na narozky, protože jí bude 10, že jo, má kulatiny. A nový řetízek. To ještě lidičky teďka jedu se podívat do... Adri? Já si budu zahrát Roblox, jo? Jo, Adri, co bys chtěla? Co bys chtěla k narozeninám? Ne, já bych si přála hrozně kompl, ale jakože hrací, ne tady tento, kde edituješ videa, prostě takovej ten pařící. Jo, já vím, monitor, počítač a prostě který svítí. Jo, a pak bych si přála ještě skate. Jo, skate. No a tak já jedu, Adri, já přijedu za chvíli a víš, on se k narozeninám kupuje většinou ke kulatinám se kupuje řetízek. Takže ti koupím řetízek, co? Bys chtěla? Jo, tak to je dobrý nápad. A víš, já tady se tím nachystám party, chceš? Jo, ale asi bych... Pozvu nějaký kamarády, víš, tak já tady nachystám party. Adri, ale já asi já zaženu jiný barák, takovej lepší, tady zaženu hnedka naproti nám, ať máme větší dům prostě a můžeme si tam udělat party obrovskou, ať máme velkou zahradu, že jo, Adri? Jo, a nemůžeme u nás, teda jak měl Jongles barák, udělat party. Jo, lidi, označujte Jonglesa. No, já nevím, jako můžem, ale nemusíme, že jo. Mně napadá zase jiný barák, různej, a nevím. OK, takže jdeme na to. OK, lidi, takže jsme tady, jdeme. Adri, co bys si přála teda? Já bych si přála mobil a teda ne počítač, mobil už mám, počítač a co jsem říkala, a skate. Jo. Tak, OK. OK, takže jsme tady a já jsem si spavil tady svůj domeček. Mám tady nějaký auta, v podzemní garáže, mám tady sklo. Nechápu, co to je, ale já jsem ho teda nikdy ještě neměl, takže jdeme na to.
Doufám, že není moc malý. To vypadá teda, to je jak kdyby prostě barák s autama. Jinak to nedokážu popsat, to je jedno, jdeme na to. Já, Adri, no, takže ty si přeješ ten skate a počítač nadupanej. Jo, já jsem si tady od tebe, jsem dostala jednou výplatu i od strany. A já jsem tady objednala, prostě jsem tady objednala takový dům od mýho strejdy. Jo, tak a na tom, dívej, tačko. No, já to vidím. Dívej. To vidím. Dobrý, že? A já tady udělám tu party. Uká, má to zahradu dobrou, velkou. Jo, má to velkou. OK, dobrý. Otevřeš? To nejde. Jde, ale já to nemám odemčený. Já to můžu vlastně odemíkat taky. OK, tak to je dobrý. Takže tady můžeme udělat grilovačku, ještě posezení lidičky. Tak koupíme nějaký posezení. Jdeme na to. Já jedu něco koupit. Já to zapnu tu. Jo. Já zapnu prostě party a pozvu tě, jo, takže a bude to tady úplně jako balónky tady bude tady všechno, takže pozvu úplně všechny, co tuhle hru, tohle město, kdo je v tomhle městě, tak všechny pozvu. Jo? Mně nejde spavnout auto. Co to má znamenat? No, takže si spavnu. Tak už je zvu. No, tak nevím. Ještě jsem to nezahájila. Ne? Já někomu ukradnu lidi auto a jedu pryč. No, nejde. Ne, on ti to pak může to odebrat. No, už jsem já. Pojď, Marťo. Jo, Tačko, už se Marťo. lidi, tady všichni portujou. Dívejte, já už tady mám party, už tady mám všechno obalovat. To bude hodně velká party. Tady, lidičky, tady je party, balonky, rychle. A musíme to odemčit, ať nám sem vlezou. Já už jsem odemčela. Jo, lidičky, už tam jsou lidičky. Já potřebuji spavnout auto. Co to je? Abych mohl odjet. Doufám, že tady... Oni už tady lezou lidi, uděláme na zahradě, vezmeme si krabici po strejdovi a uděláme tady party. Jo, takže lidi, je špatný nápad tohle, protože mně se někam spavlo auto a nevím kam, takže je to dost blbý. No, Tak třeba se ti nespavnulo. No právě, takže lidi teďka, Adri, tak to nemůže vědět, já půjdu koupit nějak prostě něco dobrýho. Tady jsou obchody, ale já potřebuju se dostat právě na prostě to. OK, takže už to mám, už se mě to spavilo, konečně už je to povolený. Ale lidi už tady není, ta olympiáda, fakt, a i v minulém díle už tady myslím nebyla. Káš. A asi bych ji... Nebyla, říkal jsi to, představovat. Jo. A zítra lidi, tak Adri má narozky. Ne, dneska. A jo, Adri, já jsem se spletl, sorry. Já jsem dávám už výzdobu, už tady zvu lidi. Jak se může splet? Promiň, já jsem se strašně spletl. Promiň. Adri, vylez před barák, dej to někomu hlídat a pojď se mnou, jedeš se mnou, jo? Nastup ke mně do auta. Jo, nastup. Jo, to hlídá můj kamarád. Pojď. Můj kamarád to hlídá. Jo, počkej, já otevřu ještě garáž, až se můžou lézt všichni. Okay. Protože já jsem je všechny pozvala a kdo nepřišel, tak může přijít bez pozvánky. No tak, OK, lidi, teď se mě to totálně buglo. Ne, jako nebuglo. OK, teď se to buglo, no, hodně špatný. To nevá, jede. Mě to taky bugá. Jo? No, mě taky, jako někdy. Tak, jedu tudy. Přes nemocnici. Adri, víš, kam jedeme? Tušíš? Nebo ne? Netuším, ale do nějakého obchodu si myslím. No, jako máš pravdu. A typneš si do jakého? No, asi ne. No, tak to nevadí. Dobrá, to stejně za chvíli uvidíš. OK, no.
Málem se mě to vysekalo, to nevá. Tady do školy, do školky. Tady můžeš si jít koupit nové oblečení, zaplatím to, jo? Takže vemu si věci. Ne, já mám, prosím tě, ale když to seš ty, tak si vyberu. Vždyť jsem tvůj táta, proč nechceš oblečení? Vždyť... No, protože jsem si teďka před chvilou kupovala, jo. No tak musíš nový, když máš už 2 roky starý. No, prosím tě. OK lidi, takže teďka tady tohle auto, já nechápu, co to je za malý prdítko. Co to je? Malý prdítko, máš něco už? No, teď jsem si navlíkla na ruce něco, ale toho si nevšímají. Vem si, co chceš, tady máš peníze a můžeme jet. Vem si, co chceš. Klidně něco barevného. Vem cokoliv. Stojím tady. Když mám nárazky, tak si obleču něco zvláštního. A to budeš čubrnět. Co? Adri, už jsem ti koupil skate, jo? Takže můžeš jezdit. Takže si vem skate, už jsem ti ho dal. Máš ho tam lidičky, takže ukaž skate. Asi nechceš teďka oblečení, kašl na oblečení. Dívej. Jo, Dívej. okay. OK, takže Adri už má skate, takže ta už asi dojede sama dom, že jo, Adri? Jo, já se stavím já si, když mám nárazky, tak si chci koupit nový mobil, tak ahoj. Tak Jdu koupit. čau. Tak lidičky, teď máme od Adry chvíli klejdek. No a já zajdu na benzinku. Tak, natankuju domičky, tak, zajdu na benzinku. A jestli chcete vědět, tak pokud jsem to neříkal jsem to nikdy, točím 3. video na tomhle kanále. A tady tak je taková tajná místnost, takže lidičky, dávejte lajky, píšte komenty, už jsou zapnuty. Ano, Adri, ano. Ty jsi mi jednou sliboval, že mě ukážeš jednou tajnou místnost a no, já jsem nic nevěděla. Ty jsi mi to jednou sliboval. Já ti pak ukážu, Adri. OK, já budu končit. Jdu na benzínku si koupit čokoládu, čau. Čau. Takže lidičky, dávejte lajky, pište do komentářů. Je, čau, taky. Jo, čau. Jestli chcete další videa. Já jsem... Kam zlezu? Nikam. Čau. Tady je... čau, to je tajná místnost. Jo. To znáš od Bongose? Ne, to jsem Taky. našel. OK, teď... Jo, a já jsem našla ještě jednu, pojď za mnou. Počkej, já nevím, jak mám vylézt. Lidičky, mně to nejde. Tudy, kudy jsi šel. No já vím, ale... A já mám ještě jednu a lepší, pojď za mnou. Jo, počkej, já se musím zmenšit, lidičky, protože já jsem strašně... Ne, já tě vezmu. OK, lidi, takže ještě je tady jedna tajná místnost. OK, tady tohle, takže jdeme to prozkoumat a za chvíli... Jo, a tady si můžete založit, dívejte, tady si můžete založit svou kancelář a vyřešit třeba nějakou, dívejte, tady si můžete napsat, co máte zaloben, třeba vykrást, OK, takže to je dobré, lidi. Takže já jdu ven, tudy. No a tady si můžete plánovat prostě věci, který máte zaloben. Ne, kam jdeš, tati, tudy. Jo. OK, lidi, takže Proč jsi zmenšenej? pokud chcete pokračování, dávejte lajky, odebírejte mě a do půlky května máme 1000 odběratelů na tomhle kanále, 800 zhlédnutí na každém videu a 220 lajků taky na každém videu. Pište do komentářů, jestli chcete další video. Napište, ano, chceme další video, ano, chceme video. A další pokračování bude jak slavím narozky. Přesně, bude tam party. Jo, takže... Teďka to bylo jenom chystání. A teďka mám doopravdy narozky, ale teďka to... A příští pokračování to bude. Kde bude Přesně party? oslava. Jo, takže kde bude party, my se s vámi loučíme, dávejte lajky, odebírejte mě, pište do komentářů, jsou zapnuty, takže můžete psat, co chcete. A máme 32 odběratelů, my se s vámi loučíme, dávejte lajky, odebírejte mě a čus! Čus!